přinašečů nebo je retrieverů a přichází. Prosím, česavý bay retriever nastupuje golden retriever, flat coated retriever, labrador retriever, kárny coated retriever a poslední retriever je nová Scotia Dactylum retriever. Vsi vodní zahajuje irský vodní španěl, přichází portugalský vodní pes, barbek a labrador romanělo. A slídiči nastupují v pořadí anglický springer španěl, velš springer španěl, německý křepenák, pojtrhombě, anglický cocker španěl a americký cocker španěl. Osmá skupina nejkrásnějších psů, kteří zvítězili v rámci svých plemeny nastoupena, před kruhu vítáme také devátou FCM skupinu. I would like to ask the winners of FCM Group 9 to get ready in our prelim. Plemena Chesapeake Bay Retriever, Golden Retriever, Nova Scotia Dactylic Retriever, plemeno Labrador Romanolo, Welsh Springer Španěla, a ještě anglického Cocker Španěla. S ostatními se loučíme i vám gratulujeme k dnešnímu krásnému výstavnímu úspěchu. Také plemeno Golden Retriever, které se vám právě předvádí, patří tradičně k těm nejpočetněji zastoupeným na výstavách a je tomu tak i dnes, kdy zlatému retrieverovi patří třetí příčka. Nova Scotia Dactylic Retriever. Také plemeno Labrador Romanolo. Thank you.
postoupil do finálové kritice 8. FCLní skupiny. Na páté místo posílá pan rozhodčí Jindr Vermiš anglického Lukašpadela. Místo čtvrté Chesapeake Bay Retriever. Bronzová příčka pro Welsh Springer Španěla. Sava, the winner is Golden Retriever. Wow. Golden Retriever se stal vítězem 8. FCI skupiny. A uvidíme ho také v boji o nejkrásnějšího psa dnešní mezinárodní výstavy. Samozřejmě nesmíme zapomenout poblahopřát také plemeni Labradora Manolo na druhém místě. I ostatním umístěným finalistům v této skupině.